Krásny deň vám prajem. Ja sa hlásim z môjho ateliéru, kde dneska zrovna vrtajú, za čo sa omlouvám, ale snad to nebude překážet v tomto krásnom rozhovoru, ku ktorému som si pozvala právě Simona Anfilova. Simon Anfilov je můj dlhoročný kamarád, známe se už víc než 25 let a má nám co říct o brandu a o vizuálnej prezentaci na sítích. A nejenom na sítích, ale všude, kde se potřebujeme prezentovat. Ještě dřív, než mu dám slovo, tak řeknu pár věcí o něm a proč jsem si ho vlastně pozvala. Je to můj dlhoročný kamarád, dlouho se známe, už je to asi 25 let, jak jsem to počítala. Vážně tak dlouho. 25 let. Prešli jsme společně nějakou cestu životem a Simon ma inspiroval pořád k tomu, aby jsem kreativně koukala na svět. Ještě víc, než to bylo pro mě takovým normálním způsobem, protože se Simonem jsme něco prožili společně a jeho prácu obdivujem a vím, že má nádherných klientů a to, co dokáže předat, je v té práci. Čiže Simone, co vlastně děláš? Řekni to svýma slovama, protože já jsem se asi zapletla. A to už natáčíme. A to už natáčíme. Dobře. No já jsem vlastně brand designer, takže tvořím značky. Mm-hmm. A v zásadě to dělám celý život a teď to dělám jakoby mnohem intenzivnější a mnohem snad už spolehlivější. Tak tvoje expertiza je už dlouholetá, viď? Jako kolik let děláš vlastně to, co děláš? Ty vizuální identitě dělám třeba 20 let, tu reklamu marketing dělám vlastně skoro už přes 30 let, což mě děsivě, protože jsem začínal v těch 90. Jsme mladí, jo, to v plenkách jsme začínali. Ano, já jsem začínal v roce, před 30 lety. Ve školce jsme se to naučili. Přesně, ve školce jsem nastoupil do první agentury zahraniční, nebo 2 roky mi byly, to tak vychází, že jo, takže kolik mě je 30? To by jaký 30, dobře. Takže vlastně tohoto dělám celý život a vždycky mě přitahovaly ty značky. Vždycky mě přitahovalo tvořit něco nového a v těch značkách se to nejlíp projevuje, protože značka není jenom logo, abych upozornil, jo, není to jenom logo, je to celý ten brand a všechno, co s tím souvisí, vizuálního a slovního. Jo. A začínal jsi, předpokládám, s nějakými většími firmami nebo v reklamních agenturách a ne. Jaký je rozdíl mezi tím, co jsi dělala předtím a teď sleduješ v tom nějaký velikánský rozdíl, když pracuješ s jednotlivcami a pracuješ s korporátem nebo s nějakou firmou předtím, co bylo? To je super otázka, já v ní reflektuju v rámci nějakých těch workshopů, co dělám. Já dělám i pro větší firmy, nebo neříkám, že dělám pro korporace, ale dělám pro normální firmy. A z začátku jsem samozřejmě dělal v agentuře nadnárodní, která měla ty síťové velký klienty, jako Procter Gamble, Mars a tyhle ty velké značky. A co teď chci říct, co je jako možná důležitý, že dřív všechno stálo strašně moc peněz, bylo strašně drahý a strašně náročný a bylo o tom málo informací. Takže pokud jste dělali nějakou kampaň, víc nějakým novým výrobkem, nějakou novou značku, službou, čímkoliv, potřebovali jste většinou agentur. Agentura stála strašně moc peněz. Všechno trvalo, dělalo to hrozně lidí a vlastně to pro normálního člověka bylo nedostupný. Ale dneska mají všichni, kdo začínají startupy, obrovskou výhodu, protože toho know-how je strašně moc na trhu. Je plno lidí na volné noze, kteří dělají jak brand strategii, jako já, dělají loga, dělají marketing, dělají SEO, dělají všechny ty služby, které souvisejí s digitálním marketingem, kam se samozřejmě ten marketing hodně posunul, ale pokud chcete něco vytisknout, už nepotřebujete mít tiskového produkčního. Dneska všechno se dá zadat online, všechno se dá udělat a je tady hrozně moc know-how, hrozně moc výběru a všechno je výrazně levnější. To neznamená, že to jakoby ta cena je nutně ten hlavní ukazatel, ale ta možnost, že můžete si i sami sednout a nastudovat si během pár měsíců a začít dělat ten biznis sám, to se nedá srovnat s tím, co bylo v těch 90. letech. Ale samozřejmě je to nelze říct, že ten marketing je dneska jednodušší, protože se pro velké značky je to všechno mnohem složitější, ta analytika, to všechno zase se zhoršilo, ale právě to je dobré, že pro ty velké značky to je možná stejný nebo náročnější, ale ty malí tam můžou krásně pronikávat díky té rychlosti, té jednoduchosti a té akčnosti na tom trhu se
projevit vlastním způsobem. A tu dostupnost, kterou máme v podstatě jako my, jako drobný podnikatelek, skrz ten online svět. Přesně. A toho propojování a nacházení. A ty si toho důkazem a tohle je toho důkazem, že to prostě jde šířit nový know-how. A už ty experti nejsou v těch agenturách, v těch velkých síťových, kde samozřejmě, tam jsou samozřejmě, ale nejsou jenom tam, už jsou v butikových agenturách, už jsou jako freelanceri, už mají vlastní zároveň klienty. Takže jako je to, ty možnosti tady jsou obrovský. Já jako tvůrce, kreativní tvůrce, podobně jak seš ty, jsem si všimla, že když jsem předtím dělala pre korporáty, tak mně přicházely vlastně hotové značky. Hotové vlastně jako mali svoju strategii postavenou, tone of voice nebo archetyp tej značky bol nejakým spôsobom a to si držali. Tí noví klienti, ktorí k tobě chodí z online, ľudia, ktorí sa rozhodnú předávať svoje vedomosti dál alebo svoje poznatky, ktoré sa naučili dlho a sú experti v tom, co dělají. Jak je tam? Tam je ten rozdíl. Víte, jako někdy to nemají jako uchopené úplně a treba ich navigovat nebo im udělat ty základy správně, aby pak vlastně jako mohli jít do toho světa a ukázat se. Jo, není to jenom problém těch malých, těch jednotlivců, těch podnikatelů, samozřejmě i menších firm, kde ten marketing často visí na tom řediteli nebo na jednom člověku, který, když někdo dělá marketing, tak většinou se rozumí, že dělá sociální sítě, stará se o plno věcí, ale samozřejmě mít péči o ten branding, o to, jaká ta značka je, to může být těžký i pro klidně středně velkou firmu. Mám zkušenosti, že dělám i pro trošku větší firmy, třeba výrobní, tak se hodně potýkají s tou značkou a vlastně to know-how, který by měli mít a když ho dostanou, tak se jim otevřou oči a vidí tam plno dalších jakoby možností, třeba i ten obchodní, i tu obchodní strategii, protože většinou to, co já dělám, když trošku zarejpneme do tom, co je ta značka, proč to dělat, jak to dělat, tak se tam objeví plno věcí a plno cest třeba i pro nějaký obchodní další strategie nebo pro změnu trošku marketingu, změnu přístupu. Takže je to tak. Ale to máš na bázi vlastně nějakých konzultací nebo workshopů, nebo jakým způsobem těch lidí potom vlastně vedeš k tomu, nebo pomáháš jim najít, jak archeolog v podstatě, ne? Jako kopeš a vykopáváš vlastně jako v té firmě nebo u toho člověka ty základné diamanty, které v podstatě jako pak na těch stavíte. Či už příběh nebo nějaké jako věci, které jsou důležité. Já řeknu možná, jak jsem dělal dřív třeba lidi přicházeli a pokud někdo chtěl jenom logo, tak za mě to je dneska už to logo vytržené trošku z kontextu. Pokud někdo nepřijde a nerozbalí před jednou, tady je náš plán té značky a tady to všechno je krásně poskládané a potřebujeme tady jakoby vyplnit, udělat vlastně řemeslně udělat to logo, tak samozřejmě beru, to je báječná práce, protože ty loga mám proto vášeň, pro to dělání ty grafiky, ale také to většinou není. A sedět s někým, s tím zadavatelem, s tím, kdo to rozhoduje, sedět s ním prostě na kafi několikrát, prostě 3 hodiny i díl, není úplně ono, protože on si myslí, že ví, co chce, ale v zásadě zjišťujeme, že to je moc komplikovanější, takže mně se nejlíp jakoby osvědčuje vzít nejenom tohle člověka, ale vzít další lidi, kteří s tou firmou něco společného, ať to jsou kolegové nebo další spolupracovníci, dokonce tam jsou i manželky, manželé, ředitelů. Taky mají co do toho říct, ne? Přesně tak, to je skvělý, protože man říká, ne. Takže to je strašně důležitý a udělat takový společný workshop, který mám samozřejmě nadefinovaný, mám proto speciální framework, speciální jakoby know-how, speciální vedení, já to vedu, aby to šlo, kam to má jít, aby jsme v těch mantinelech vytvořili to, co je potřeba a tam se vytváří vlastně všechny ty se hledají odpovědi na ty složitý otázky a ty odpovědi musí být jednoduchý. A já chci, aby ten výstup z toho nebyl nějaká taková složitá jakoby strategie analytická, kterou potom, když dostane, tak nechápe, o co dělá, aby to bylo jednoduchý, aby to bylo na jedné stránce shrnutý, proč to děláme, jak to děláme, co potřebujeme dělat. A ono se to zdá jakoby banální, ale je to těžké. Jako. A na tom workshopu se vždycky najde strašně moc jakoby zajímavých vhledů a ty lidi jsou nadšený, protože rozkrývají něco, co je jejich biznis a je to pro ně samozřejmě jako energizující. Přesně, to se mi na té práci líbí, protože vím, že pár klientů, kteří byli u mě, alebo kteří chtěli ode mě nějaké fotografie nebo vizuální příspěvky, tak jsem jich poslala nejdřív za Simonem, ať si ujasně a tu strategii a tu značku celou, protože pak i mě jako tvůrcovi se o mnoho lépe tvoří. A vím to z vlastní zkušenosti, právě z toho, že jsem předtím dělala v těch korporátech, kde ke mně chodily ty hotové značky. Vtedy se dělá úžasně.
Oni vedia přesně, co chtějí, vedia, jak to chtějí a vy máte potom otvorené pole pôsobnosti, ale v určitých mantinelech, aby vám tá fantázia moc nelétala hore-dole a nevymýšľali ste blbosti. Takže vlastne ako tie mantinely sú dôležité, aby sme si dali u hociakej práci, ktorú kreatívne tvoříme. Lebo pak spadnete do bezčasy a namiesto 10 minút, aby ste efektívne tvorili, tak tvoríte 2-3 dny a nič z toho potom aj tak nevyleze, lebo to nemá tú myšlenku. Chýba to tam niečo. A práve s tým nám Simon i pomôže i v mojom novom mentoringovom programe Mágie magnetického vizuálu, kde som si ho pozvala ako hosta. A bude tam mít svůj program malinkej nějaký vložku. Ještě nevíme na formátu, proto to takhle prostě mlžím, protože nevím, jak dlouhé to bude. Všechno je vo vývinu a já mám ráda, když něco je nastrelené, ale je tam prostor k tej improvizaci, aby ten člověk dal zo sebe ven právě to, co nejvíc, nejlépe a nejraději bych chtěl dát. Tak já ti moc děkuji za tohleto, co jsi mi teď řekl, protože to jsou věci, které se málo kedy vydají. Když člověk jde a neudělá jenom to logo, ale chce pomoct tomu klientovi a jít do té hloubky, hledat ten příběh. Podle mě v dnešní době je velice důležité, aby jsme se zamysleli nad tím vlastním příběhem, který stojí za tím, proč jsme začali dělat to, co děláme. Co myslíš, jako prostě, pardon, taky, co ten příběh vlastně, jako je to dobrá věc se na to zaměřit a vymyslet si něco takového, nebo vymyslet, skôr zaspomínat, kde jste začínali, jaké začátky, jaké kotrmelce jste měli na té cestě. To všechno může právě naopak přilákat k vám toho zákazníka, který se s vámi stotožní a chce od vás tu práci. No ten příběh je něco, co lidi podceňují, protože ho většinou mají, ať si to neuvědomují, tak buď ho mají a říkají ho tak často, že už se tím omrzeli, ano. Takže si nemyslí, že by to někoho zajímalo, že už mají to vidění zkreslený, anebo ho mají a netušejí, že by to bylo zajímavé a jakmile se s tím třeba to odkryje to workshopu, říkám, to je pěkný příběh a najednou začneme to skládat a já mám na takovou jakoby šablonu, takovou trošku jako z hollywoodských příběhů, jak to dělají v Hollywoodu, ty příběhy, známe všechny ty hvězdné války, ty klasické příběhy, ty příběhy hraček, kde je to taková jakoby už daná šablona, jak by ten příběh měl vypadat a snažíme se to do té matrice trošku jakoby naroubovat, vždycky tam je nějaký problém, vždycky tam je nějaký setkání s nějakým hrdinou, ano. S někým, kdo to prostě překoná, což nemusí být světelný meč nebo Yoda. U šatej může to být zrovna třeba nějaký moment v tom životě, nebo to může být nějaká krize nebo cokoliv. A postupuje to takovým způsobem a naroubovat ten jejich životní příběh nebo ten příběh té značky na tohleto samozřejmě potom je silnější a funguje to a dá se to rozstříhat do jednotlivých třeba i případně střípků, který pak se dají rozprostřít celou tou komunikací. Ano. Takže to neznamená, že se udělá příběh, dá se na stránky, protože ne každý to bude číst, lidi nechtějí dneska číst, ale pokud se ten příběh těch logicky poskládá a dá se do různých těch postů, tak ten příběh se tam potom jako dá jakoby spojit zpátky. A hlavně to nemusí být příběh jenom zakladatelů, příběh značky, to je příběh toho produktu nebo příběh, který souvisí s tím oborem. I třeba jejich klientů, samozřejmě. No, ta reference, to často vidíme, že Eva má problém, trápí hlava. Tohleto všechno, tohleto funguje, protože to je příběh toho samotného klienta, s kterým se samozřejmě stotožnějí nejlíp ty zákazníci. Ano, přesně tak. Takže příběhy se dají dělat na cokoliv, ale když to je silný příběh firmy, tak víme, že to funguje taky, že jo. Přesně tak. To jsou ty archetypální vlastně jako typy, které si pak nám slouží jako pomůcka. Hlavně mě například, když mám tvořit něco, tak je mi lépe, když vlastně jako vím, že tato firma alebo podnikatel má skôr inklinuje k nějakému vůdcovství, nebo naopak je to pečující typ. Tak samozřejmě já ten vizuál k tomu musím přizpůsobit, aby aj ty fotografie a videa promlouvali právě v tou esencii toho archetypu. Takže vlastně i o tom se budeme bavit nejenom v mojom mentoringovom programe, ale určitě i u teba na těch workshopoch rozoberáte to, bavíte se i o psychologii barev a všetkých tyto věci, které my jako lidi bereme podvědomo. Normálně prostě jako nám to nepřijde něčím zajímavý, ale když se zamyslíme nad tím, co se nám líbí a nelíbí, tak to jsou vlastně jako ukotvené nějaké programy, které v sobě máme.
a když ich dokážeme rozšifrovat, tak pak dokážeme i zistiť, co se nám líbí. Lépe to definovat a lépe to potom preniesť na svoju značku nebo na svou tvorbu. Simone, jaké jsou tvoje plány do budoucna? Máš nějakou vizi, něco, na čo se tak jako nejvíc těšíš, nebo na co se můžeme my těšit společně jako s tebou u tvojej práci? Důchod. Ne, to má ještě daleko, matřice. To si dělám legraci. To se těší děti už od malička, nebo nemusím nic dělat. Já mám vizi. No jako něco, co by si chtěl vlastně tento rok například jako uskutečnit, rok draka, kde je dobré využít tu energii. A mě by zajímalo, Simone, teďkom vědět o tom, jakou máš vlastně vizi, kam směrují tvoje kroky, tvoje profesná činnost. Co by si chtěl dělat? Určitě bych letos chtěl víc se přepojit, a to bude znít zvláštně, trošku z toho onlineu, což samozřejmě je prostor, který je dneska jako in a jede to, ale já bych chtěl dělat víc s lidma, proto mě ty workshopy naplňují a chtěl bych víc dělat z těch workshopů a víc práce s lidma, protože tam vidím, že vzniká nejvíc těch nápadů. V tom koronaviru, kdy ty workshopy taky nějaký byly, tak mám ze zkušenosti, vlastně dneska už odmítám dělat to online, pokud si klient vyžádá, my jsme tohleto, radši se mu nablížím na půl cesty, nebo uděláme to někde jinde, protože chci s těma lidma být a vím, že v té místnosti je mnohem víc té energie a vzniká víc nápadů. V tom online jsou všichni trošku jakoby unavený i tou obrazovkou a když od toho odchází, tak potom se stejně načerpají. A naživo to je prostě mnohem lepší, takže chci dělat víc ty workshopy, ale zároveň paradoxně chci dělat i školení a programy na třeba umělou inteligenci, což je děsivá věc. Právě, taky jsem se na to chtěla zeptat. Všechny to děsí, ale já bych chtěl dělat, mám už připravený program na marketing a branding právě s pomocí umělé inteligence, což je něco, co je in, ale rozhodně to nechci dělat online. Jednak toho je prostě hodně a jednak některé ty věci se špatně vysvětlují a ty příklady tam se jako vyznějí i líp naživo. A hlavně chci to jak mít jako workshop, aby ty lidi opravdu zkoušeli si to dělat, aby zkoušeli jakoby to na místě, mohli se zeptat, mohli jsme i případně něco vytvořit a najít způsob, jak ty problémy řešit. To taky jako... Než nás zabijou. Presne. Už rok, odkedy se to tak zpřístupnilo veřejnosti, vlastně ta umělá inteligence, tak to sledujú a zatím jsem nenašla nějaké vizuálne uplatnění toho moc. Čo se týká jako renderování těch fotografií, když to někdo dělá, jako aby tam takovou tu plastiku moc velkou. Takže jsem zvědavá, kam se to posune. A teďkom, jak vyšla Sora, nevím, jestli o tom víš, samozřejmě, jak jinak, tak tohle už je fakt něco, kde se těším, že si vytvořím vlastně animovaný film nebo celovečerný film. Jako. Ještě před rokem jsem si říkala, mám hollywoodské nápady, jak to udělat a teďkom se to vlastně jako smotňuje a přibližuje se to i nám, smrtelníkom. Je to dobré, je to děsivé, je to takové, jestli nám to neveme práci, ale já si myslím, že vždycky člověk, který kreativně myslí a dokáže to využít, tak se nestratí. Netreba se toho bát, treba to vědět, využít. Myslím, že ty lidi, kteří se nenaučí s tou umělou inteligencí trošku pracovat nebo ji chápat, tak tu jejich práci možná brzo vezmou ti, kteří se to dnes naučili což je takový, což je přesný, protože ten nástroj bude vyžadovaný a stejně jako jsme se děsili počítačů, nebo jsme se děsili. Já mám pocit, že třeba auta byly strašně dlouho opomíjený, furt jezdili koně a už tady byly silnice, už to bylo, ale lidi furt nechtěli, až teprve se to najednou a ten boom automobilismu byl obrovský. A já si myslím, že přesto, že ten boom tady jakoby v těch médiích jako je, tak zdaleka ještě není ten boom ty implementace AI do našich běžných životů jako nástroj, který by pomáhal denně. Ale já už s tím pracuju denně, pro mě už to jako je běžný. A mám právě ukázky pro ten workshop, že jako mám realizované věci a projekty, kterými hrozně usnadnily práci díky té. Máš to spočítané, kolik procent času ti to usnadnilo někdy? To ne, teďko ještě budu dolaďovat, ale v zásadě třeba práci, která by mi trvala třeba 2-3 hodiny vybírání některých věcí, tak já snížím na 10 minut. Jako to jde. Čiže já bych v tom viděla skôr takovou rovnováhu, že vlastně jako přijímat to, co přichází, ty nové technologie, ale vyvážovat to vlastně jako tím vnímovým životem normálním, jako prostě v přírodě, mezi ľuďmi. Přesně. A takhle.
Treba si najít tom balans. Jo, proto jsem se zařekl, že ty AI školení, ty workshopy, které budou umějí inteligenci, budou naživo. Jako natruc proti těm strojům, aby nám aspoň ten prostor a to naše maso nevzali. Přesně tak. I o tom se budeme bavit v magii magnetického vizuálu, protože mám tam pro vás přichystaný i takový modul, kde se bavíme o umělé inteligenci vo vizuálnej tvorbe. Vždycky ja to vzťahujem na svoju expertízu, ktorú ja dělám, ale samozřejmě je to k využití veškerých okruhů. Podľa mňa tam jako umělá inteligence teďkom zasahuje do všeho v životě, kde jsme. Takže já moc děkuji za rozhovor. Ještě ti dám slovo, aby si pozval někde lidí, kde by si chtěl, aby přišli, nebo co by si ty chtěl spoluprácu nějaké konference, zda by si přišel na nějakou konferenci, kde by tě někdo pozval jako speakera, klidně můžeš jako sdělit svoje tužby a přání. Já nikam se nechystám zrovna, ale kdokoliv kamkoliv pozve, rád přijdu, nebo rád se zúčastním. Teď mám někde nějaký workshop tady v Praze za pár týdnů. Nicméně já bych rád pozval lidi do Katariny programu, protože vím, že to je perfektní tvůrkyně a že pracuje s tím, co opravdu funguje, třeba ty archetypy. To jsem rád, že někdo tady prostě pracuje s touto metodou v té vizuální tvorbě, což Katarina v tom, tak jsem viděl ty věci, tak má tam to velice pěkně zpracovaný. Já s tím pracuju taky, ale ne tak daleko, jako to ono v té Já jsem myslela, že se štěla, lebo já jsem si říkala, já jsem to tak mám, ale... Já jsem možná v tom, že snažím se, že najít ten archetyp je jedna věc, ale potom aplikovat ho do té vizuální tvorby, myslím, jak to máš. Takže se krásně doplňujeme a bude to vidět i v tom programe, určitě. A samozřejmě kdokoliv se může ozvat s dotazem, s radou. Já mám na webu Brand Pocket, takže kdo si chce pokecat, tak nabízím zdarma 30 pokecání, což je vždycky fajn, protože si rád s lidma pokecám. A já mám rád nový výzvy, takže jako... Tak já ti moc děkuji za krásný rozhovor. Já taky děkuji a vám milí diváci, já se loučím s váma a těším se na další rozhovor v Impulzoch inspirace, který jsem si nazvala, můj kanál, kde se dozvíte a inspirujete od lidí, kteří mě samotnou inspirují. A myslím si, že je dobře o nich vědět. Děkujeme, na viděnou.